Dobré odpoledne, já se jmenuji Alena Huberová a dneska pro vás máme zajímavé povídání o tom, jak se připravit na mediální vystoupení. Já sama jsem školitelka komunikace a školitelka prezentačních dovedností, takže já trénuju startupisty a firmní manažery, aby uměli zaujmout svou myšlenkou, aby se uměli postavit před své posluchače, získat si jejich přízeň a přiměli je k akci. No a já jsem dneska tady s velmi zajímavou osobou, kterou možná znáte z televize nebo rádia, a je to Martin Luhan. Martin je úplně ideální člověk, s kterým můžeme dneska promluvit o tom, jak se připravit na mediální vystoupení, protože Martin sám moderuje různé programy v Českém rozhlase a také moderuje různé akce, živé akce v televizi. Takže máme ho tady s námi a já jsem naprosto přesvědčená, že nám dá mnoho zajímavých tipů, jak se připravit, co dělat, aby jsme nebyli nervózní a jak prezentovat svou společnost tak nejlépe, jak můžeme. Takže, Martine, příprava. Já bych chtěla vědět od tebe, jestli si myslíš, že když nás někdo pozve prezentovat naši společnost nebo náš nápad v televizi nebo v rádiu, jestli bychom se vůbec měli připravovat. Takže otázka je, ano, připravit se, nebo prostě jít tam s tím, že vím, o čem mluvím, no tak nějak to dám. Co myslíš? Měli. Myslím, že bychom se měli připravovat. Jedině ve výjimečném případě, kdy je to naše rutina, kdy chodíme do médií běžně, týden co týden, den co den, tak pak už asi není potřeba, protože každé moje interview je mojí přípravou na to další, ale myslím, v obecném případě nejběžnějším rozhodně stojí za to se aspoň trochu připravit. Ale neznamená to hodiny, dvě hodiny večer předtím ležet v papírech. Znamená to zamyslet se na pár vteřin, možná pár minut a možná si napsat pár poznámek na papír. Dobře. Co myslíš, měli bychom před tím interview promluvit s moderátorem a zjistit něco o jeho programu, o jeho posluchačích? Měli bychom si od moderátora třeba vyžádat list nebo seznam nějakých otázek, který nám bude dávat při interview? Já budu, říkal si, že jsem rozhlasový a televizní moderátor a také moderátor živých akcí, festivalů nebo plesů a tak dále. A budu dávat ty rady nebo ty triky, o kterých mluvíš, tak budu dávat trochu z pohledu toho moderátora. Je to pochopitelné, mám s tím ještě víc zkušeností, než s tím, že přicházím někam jako respondent. A jako moderátor nesnáším, když má někdo připravené odpovědi na připravený seznam konkrétních otázek. To znamená, když je po mně někdo chce, tak já mu je nedám. A nedoporučuju to ani respondentům, protože ve chvíli, kdy si člověk vyžádá přesný seznam otázek, konkrétní formulace, někdo mu je dá, já bych mu nedal, ale někdo mu je dá. A mám 90% zkušenost, že v tu chvíli to interview tím poškodí. Ten rozhovor je prostě strojnější, a mnohem snáze potom je ten respondent zaskočen. Když se připravíš na konkrétní otázky, tak přicházíš třeba s listem papíru, kde máš to nejhorší, co můžeš mít napsané, a to sice konkrétní odstavce se svými odpověďmi. A v tu chvíli, kdy moderátor položí nějakou doplňující otázku, nebo se zeptá třeba i na něco jiného, tak tě vykolejí mnohem víc, než když bys byla připravená jen tak trochu. Takže já, abych odpověděl na celou tu otázku, já doporučuji mluvit s redaktorem nebo s moderátorem předem, nebo prostě s někým ze zástupců toho média, protože potřebuji vědět zhruba, o čem se budeme bavit, jsem já ten správný, tak dobře, a potřebuji zhruba mít představu o té cílové skupině, které jsem mluvila, to znamená, hodí se vědět, kdo je publikum toho média. No a za třetí potřebuji mít představu, jak zhruba ten rozhovor bude dlouhý, protože já většinou do rozhovoru jdu s tím, že chci něco říct, chci něco konkrétního říct. A když budu vědět, že na to mám 3 minuty, tak to budu tlačit hnedka od začátku.
když budu vědět, že na to mám 30 minut, ano, tak si můžu dovolit to trochu vystavit k tomu mému hlavnímu cíli. Ale nechci dopustit to, aby se stalo, že tu věc neřeknu. Takže já chci mít základní představu o tom, kolik na to asi máme, 10 minut. Dobře, to mi stačí jako informace, udělám si nějaké prostě budíky a s těmi tam budu, abych nezapomněl, co chci říct já. Dobře, takže ty jako moderátor máš třeba den nebo několik dní předtím s tím účastníkem třeba telefonát a tam mu předáš nějaké informace, přesně jo, to, co si teďka říká. Ano, nemusím s ním mluvit, můžeme si někdy je to mazenější, jo? Protože někteří respondenti přijdou a třeba přijde do rozhlasu člověk, který půlku hlásek nevyslovuje, to se může stát. Jo? Někdo ráčkuje, pojde, a když ráčkuje, ale nemusí chodit do rozhlasu. Jo. Jo? Nebo prostě neumí říkat s, nebo l, nebo cokoliv. Jasně, je-li to cizinec, pak je to bezstřední a to dobré, to ale je to přesně tak, to exotické. Ale, takže to je taková finta, proč tomu člověku možná raději zavolám, ale spoustu rozhovorů se domluvám po e-mailu, napíšu ty okruhy, potvrdíme si čas, no, a nejenom jak dlouhé ten interview bude, ale kdy se taky sejdeme. No a to je vlastně dostatečná příprava ze strany moderátora. Dobře. A já tedy se zamyslím, co jsou vlastně ty hlavní myšlenky, které já bych chtěla nějak komunikovat, místo toho, abych měla nějaký seznam otázek a připravovala si dlouhé odpovědi, které se snažila nějak nabiflovat z paměti. Jo, tak to rozhodně. Já vím, že někteří lidé to tak dělají, tak jsem ráda, že tady jim to dobře rozmluvám. No, rozhodně to nedělejte. Dobře, takže mít v hlavě prostě tu hlavní myšlenku, kterou já chci komunikovat. Ono se to dá zobecnit, no, protože tím úplně nejdůležitějším, co si myslím, co musí člověk dělat při přípravě na nějaké interview nebo na své mediální vystoupení, je to, že si musí uvědomit, že on byl pozván jako host. Mm-hmm. On byl osloven, aby předal to, co je v něm. Když jdete dělat rozhovor do nějakého média, tak není jedno, kdo tam jde. Je to prostě, jste to vy, ta osoba, která má poskytnout to, co ona ví. Ten člověk je tou, když to trošku přeženou, hlavní hvězdou toho rozhovoru. Ano, teoreticky se může stát, že ten moderátor se zeptá na něco, co nebudete vědět. Mm-hmm. Ale to je úplně v pořádku. Prostě vy to nevíte a vy jste ten host. To je v pořádku. Já tohle nevím, o to se stará někdo jiný. Nebo já tohle nevím, protože to teprve připravujeme. Mm-hmm. Nebo cokoliv. To je úplně v pořádku. Tohle vás nemusí zaskočit. To, že něco nevíte, prostě nevadí. A může se stát, že se chystáte na rozhovor a říkáte si, ale oni čekají, že jim tam rozlouzknu světové problémy, že vyřeším kvadraturu kruhu. Ale nic takového samozřejmě ten moderátor, ani to médium a především ani to publikum neočekává. Ano. On očekává to, že mu odpovídat bude člověk, který tam přichází. To je to, proč tam jste. Takže myslete na to, že oni pozvali vás, vy přinášíte to, co přinášíte, vy máte nějaké své cíle, které jste si napsali, nebo rozmysleli, nemusíte mít napsané, ale když jste před kamerou, tak to asi není úplně taktičtější. A nechcete je zapomenout říct. No ale když vás něco zaskočí, tak to je úplně v pořádku, prostě vás to překvapí, nejste na to připravený odpovědět, nemusíte. Moderátor má v tu chvíli trošku těžší úlohu, no, musí se z toho nějak, dejme tomu, vylhat, musí tu situaci vyřešit, aha, takže vy mi tohle říct nemůžete, nevadí, budu se ptát na něco, co mi říct můžete. Ano. A to je už potom věc moderátora a jeho přípravy. Jasně, jasně. Teďka mi napadá otázka. Co když skutečně já jsem tak natěšená, už jsem v tom interview, povídám o tom svém úžasném nápadu, o té své organizaci, o tom, jak posluchači můžou dělat věci jinak, aby měli lepší výsledky a tak dále. A teďka se mě moderátor zeptá na něco a já prostě nemám ani šajna, jaká je ta správná odpověď. Tak co by si řekl, Martine, jak se to můžeme vybruslit s nějakou grancí? Nechceme lhát samozřejmě, ale nějak
nevyplatí se ani lhát, ani fabulovat. Kdykoliv se vás někdo zeptá nějakou konkrétní hodnotu, ale řeknete trošku jinou hodnotu, v těch médiích se to zůstane, bude se to točit pořád dokola pravděpodobně a vrátí se vám to s tím, že jste prostě lhali nebo zaváděli. To prostě nemá smysl. Když se od vás slyšet, kolik uživatelů má vaše nová aplikace nebo prostě kolik jste měli poslední roky obrat, tak opakuju to, co jsem říkal předtím. Když to prostě nevíte, tak to nevíte. Jo, může se stát, že byste to měli vědět. Může se stát, že jste ta správná osoba, která to má vědět. Vy se asi začnete trošku potit, protože si začnete říkat, a jo, to bych měl vědět, ale tak z toho vznikne prostě lehce komická situace. No. Co řeknete? Můžete říct, já to nevím, stará se o to někdo jiný. Aha. To říct můžete. Druhá věc, kterou můžete říct, je, takhle detailně jsme připraveni nebyli. To znamená, my jsme jako se nedomlouvali přesně, že se mě na tohle budete ptát. Ale to nevadí, já bych vám rád odpověděl, ale teď to prostě nevím. Tak najdete to u nás na webu, možná moc lidí na ten web nepřijde. Takže to jako, ta situace bude lehce trapná, ale zároveň lehce veselá. Je to prostě živý rozhovor. Mluvíme na především možná rozhovor. No tak, takže zgrácí z toho vyprosujte s lehkým úsměvem. No. Ano. Tak Martine, další věc, která mě napadá, je, jsou přeci jenom nějaké rozdíly mezi interview, které je v rádiu a které je v televizi. Takže měla by i příprava být nějaká jiná? Trošku jo. Je důležitý, že v obou těch případech, když vy tam přijdete, tak se staráte jenom o sebe a o to, co říkáte. Samozřejmě v interakci nebo v komunikaci s tím moderátorem, to je fajn být naladěný nějak zhruba. Ale nemusíte se starat o to, jestli jste v záběru, jestli máte správný mikrofon. Staráte se jenom o to, jak vypadáte, pokud jde o vystoupení před kamerou, a to je všechno. O to, co říkáte. Starost spousty dalších lidí, techniků, kameramanů, je to, abyste byli v záběru, abyste byli slyšet na mikrofon. Takže to je důležité, ale je to součástí teda přípravy. Co do přípravy, já bych asi nedoporučoval psát si místečky nebo nosit si velká lejstra do televize. Nicméně to neznamená, že můžete mít sebou například letáček, který vaši aplikaci nebo váš startupový projekt představuje. No, fajn, můžete ukázat třeba vizuál, ale úplně nejlepší je mít delio aplikaci nebo něco, co se dá přinést jako příklad, tak je nejlepší mít to sebou. Když ukážete na kameře v televizi, když uděláte tohle, tak velmi pravděpodobně po vás potom budou chtít udělat si detail toho, co jste ukázali. Pokud to je živé, tak na to střihnou, pokud to je stáčené, tak potom si dotočí detail třeba. Jo. Takže to je další benefit pro vás. Jste chtěli udělat tohle, ukázat to třeba jenom tomu moderátorovi, ale oni tím nestřejší záběry a zaberou přímo, dejme tomu vaší aplikaci nebo váš nápad. Do rozhlasu si samozřejmě klidně můžete přinést papírky, ale nesmíte s ním šustit. Yeah. A už jsem držel mnohokrát, že respondent si přinesl složku papíru a v tu chvíli se to nemůžete zorientovat. Takže nedoporučuji nosit si víc než jedno listro nebo jeden letáček, na který si udělám pár poznámek. Nemá smysl se tam nosit štosy. No a samozřejmě v rozhlasu se nemusíte tolik starat o to, abyste byli učesaný. Ale v té televizi nebo před tou kamerou nejenom to, že člověk chce nějak hezky vypadat, ale já jsem ještě před chvílí měl strašně špinavou ruku. A pokusil jsem se jí umýt teď, protože jsem nechtěl, aby poutala pozornost. Ve chvíli, kdy něco vizuálně atraktivního je na vás, tak se vás potom zapamatujou jako... Ten s tou špinavou rukou. Přesně tak, jako toho s tou špinavou rukou. To možná nechcete, že jo? Chcete možná, aby si vás zapamatovali jako ten, co dával ty dobrý mediální rady. Ano, ano. Teď mi napadá otázka, co třeba barvy,
když jsme v televizi, tak některé barvy fungují, některé barvy nefungují. Podívejte se na mě, já jsem zvolila velmi špatně. No. Já jsem si neuvědomila, že budeme natáčet s bílým pozadím. Máš nějaké zkušenosti, co funguje, co nefunguje? Nemůžeš to předjímat. Nefunguje, když máš proužky. Také malé proužky, ať už na košili nebo na čem. Dost často se může stát, že prostě interakcí s kamerou se potom ten člověk jeví podivný. Ale čili bez proužku asi bych doporučoval, ale jinak nemůžeš předjímat, kde tě budou vyspovídat většinou. No, možná, že to by bylo zajímavé zjistit v té přípravě, že jo? Když mluvím s tím moderátorem, tak zjistit, kde se to natáčí a co třeba barevně bude fungovat nebo nebude, že jo? Je to určitě důležitější pro tebe než pro mě. Myslím, že přesně tak. Přesně tak. Tak čili za mě zase to není starostí toho respondenta. Okay. Dobře. Ještě mě napadá, mluvíme stále o té přípravě. Já vím, že mnoho lidí jim se vyloženě klepou kolena, přesou ruce, potí se, když vbíhají do toho studia a ví, že budou zářit reflektorů. Máš tam nějaký tipy, jak s nervama, jak se trošku sklidnit? Měl jsem si trochu zprávu a něco jsem si tady poznamenal, abych nelovil moc z paměti. Ale můžeme se myslím, vzhledem k tomu, že ty školíš komunikaci, tak se můžeme, myslím, v tomhle případě spojit, protože ty tipy jsou podobné, ať už jdete do médií, anebo vystupujete před jakýmkoliv jiným publikem. To, co ty máš v ruce, je můj první tip, to znamená, když jste rozhlase a já třeba když moderuju, tak kdybych neměl tušku, tak je to mnohem horší. Mít v ruce tušku je prostě hodně šikovné, takže to je velmi uklidňující prvek, rozhodně. No, já jsem taky uklidňuju. Nezapomeňte na to, že za 3 minuty vám úplně v klidu a velmi snadno může vysknout krk. Takže když máte tu možnost, řekněte si o vodu. Většinou produkce, která vás pozvala, vám ji nabídne. Když na to zapomene, tak si ho řekněte, ať už jste v televizi nebo v rozhlase, prostě ten kalíšek po ruce je rozhodně rozumný mít. Představte si, že ten rozhovor, který vedete třeba spíš v takovém prostředí, někde v klídečku, v kavárně. No a možná úplně nejdůležitější je, že vy chcete tomu člověku předat to, co víte. Vy máte to nadšení pro tu svoji věc. A ve chvíli, kdy jste nadšení, tak můžete v nejhorším případě působit jako trošku nervózní nadšenec. A to je dobrý. To prostě lidi zaujme, to je motivuje vyzkoušet si to, co nabízíte nebo prodáváte, nebo proč jste v tom rozhovoru. Takže když budete uťáhlý, budete se bát, tak to je vlastně to nejhorší, co se vám může stát, protože tím moc nikoho nezaujmete a vy chcete, aby se vás zapamatovali jako toho, kdo je nadšený pro svoji věc. Je to tak. To odbourává. Ano, to je pravda. Spoustu lidí se zaobírá tím, co by měli dělat s rukama a kam dát nohy a co dělat s tím tělem. Ale je pravda, když se dostaneme do té emoce, wow, tohle je úžasná příležitost. Já mám příležitost promluvit k posluchačům o tom, co je pro mě důležité. Mám příležitost jim dát nějaké dobré rady. Když se dostaneme do tohohle, jak se to říká, takové emoce vášně, tak ono je to na tom těle vidět, že jo? A je to slyšet i na hlase. Je to slyšet i na hlase, přesně tak. Takže máš pravdu, je dobrý, i když třeba nervy máme, a nervy taky vyznačují to, že máme jistou odpovědnost, že jo? Jsme tam a chceme podat dobrý výsledek, tak to je normální, takže nervy tam nějaký vždycky budou. Ale nejdůležitější je mít to nadšení, protože to každý uvidí a uslyší. To jistě říkáš i ve svých školeních, že tréma je dobrá, protože je motivující, že to jako tréma má skoro každý a to je dobře, ale nás nakopne k vyšším výkonům. A fakt pomáhá hrozně moc to, když ty jsi mluvila o tom, že člověk se bojí, že musí říct něco posluchačům. Pomáhá to, když se vždycky bavíte s tím člověkem, který vás vyspovídá a nemusíte na ty posluchače za tolik myslet. Protože
to je další důležitá věc, moderátor je tam v tu chvíli, kdy s vámi rozhovor, zástupcem toho posluchače nebo toho diváka, nebo toho čtenáře, redaktor magazínu nebo novině, zástupcem toho čtenáře. A to i pro vás, takže vy k němu mluvíte, a nemusíte za stolik myslet na to, že mluvíte ke spoustě dalších lidí. A taky pro toho, pro to publiku. Ve chvíli, kdy se moderátor nevhodně na něco nezeptá, něco, co by bylo jako jasný, že se má doptat, tak to lidi v publiku štve. Čtenáře rozhovoru štve, když něco není vysvětlený, něco prostě ten člověk řekl a já bych se na to doptal a ten moderátor to neudělá, tak je to potom chyba toho moderátora. Takže když vezmeme moderátora jako, nebo redaktora nebo cokoliv, toho člověka, se kterým mluvíme, jako toho zástupce publika, nemusíme myslet na všechny, nemusíme myslet na to, že nás sleduje 100 000 lidí nebo 7 lidí nebo kolik, ale povídáme se s tím člověkem a jemu to chceme vysvětlit, jemu to chceme ukázat, jemu to chceme nechat vyzkoušet, no tak to funguje, to prostě zajímáme i toho jeho publiku. Je to tak, já mám si vlastně zkušenosti, já když jsem poprvé vlezla do rádia, a to bylo ve Španělsku, a španělština samozřejmě není moje rodná řeč, já jsem z toho, jenom jsem viděla ten setup, že jo, mikrofony a ty sluchátka, a já jsem z toho byla naprosto v šoku a už jsem cítila srdce v krku a já jsem se musela opravdu jako brainwash, přesně to, co říkáš ty. Já jsem si řekla, dobře, já jsem vlastně zavřená s tímhle člověkem v místnosti a já jsem teďka budu mít takovou pohodovou konverzaci. Jo? A tak jsem si to opakovala v mé mysli, že jsem se dokázala dostat do té pohody. Hele, pojďme mít takovou dobrou pohodovou konverzaci. A Martine, dostáváme se k tomu samotnému interview. Je tam typicky nějaká struktura? Většinou ano. Začneme tím, že se ptáme na nějaký širší kontext, na nějaký big picture. Dejme tomu, uděláme příklad. Dejme tomu, že za mnou přijde respondent nebo nějaký programátor, který připravil aplikaci, která funguje tak, že ve městě vyfotím něco, co nefunguje a pošlu to na radnici a doufám, že radnice s tím něco udělá třeba. Dejme tomu. Tak nejprve se jako moderátor budu ptát, tohle řeknu v úvodu. Mým úkolem jako moderátora je uvést toho člověka s nějakou základní informací. A na začátku se budu ptát nejspíš na to, jak na to ten člověk přišel, proč je to potřeba a co to vlastně dělá. Jo, to je nějaký jako úplný úvod. Pak se budu ptát, asi začnu tím, co to vlastně dělá. Pak se budu pravděpodobně ptát na to, jak jste se k tomu dostal, kde vás to napadlo, jestli to je inspirace ze zahraničí nebo tak. Dál se budu ptát zřejmě na nějaké konkrétnější věci a dost často se budu ptát, a to je správně, na to, jak to moje publikum může využít. Jo, čili já bych respondentovi, v tomto případě programátorovi, doporučoval, aby se zamyslel nad tím, komu to ukázat, když jdu do ajťáckého magazínu dát rozhovor, tak můžu mluvit o něčem trošku jiném, než když jdu dělat rozhovor do zpráv České televize, které jsou úplně pro všechny. A doporučoval bych mít příklad, který se může těm divákům hodit, nebo těm posluchačům. Na to se jako moderátor budu chtít zeptat, protože, jak jsem říkal, reprezentuju svoje publikum. A ve chvíli, kdy mě to zaujme, ta aplikace, ten můj projekt, tak se budu chtít zeptat, k čemu mi to je a jak to můžu použít. No a dál se budu doptávat na detaily, jo, větší podrobnosti, možná nějaké pikantérie, třeba co se už podařilo té aplikaci odhalit, nebo kdo to zaplatil, nebo tak. A to proto, že to dodává tomu tématu skutečný život. Jo, v chvíli, kdy mluvíme o podrobnostech, tak náš posluchač cítí, že ta věc existuje, že je hmatatelná, že už něco dělá. No a na konci se pravděpodobně budu ptát na to, co dál, jaké jsou další plány, jestli se to bude nějak rozvíjet, a, no, jestli je to hotové, tak. Čili vždycky správné interview je vystavené jako nějaký oblouk od úplně obecného přes praktické použití a detaily
až k něčemu závěrem a tam se to hodně liší. Nejčastěji je to otázka na budoucnost. Dobře. Právě kvůli tomu je ta příprava velmi důležitá, protože já se musím jako někdo, kdo bude s kým se bude dělat rozhovor, já musím skutečně dobře pochopit ty posluchače, kde jsou a co je bude zajímat na tom, co já chci představit. Že? Takže já skutečně musím vědět, kdo oni jsou a potom si připravit nějaký konkrétní příklad, aby oni zcela pochopili, o co se jedná, co ta aplikace dělá, co oni sami z ní můžou vytěžit a tak dále. Že? Souhlasím. Ale při tom rozhovoru se tím nemám nechat stresovat. No. Já to vlastně, jak jsem říkal, chci především ukázat tomu moderátorovi, který je pro mě reprezentantem toho publika. Ale jo, máš pravdu v tom, že připravit se na to, do jakého média jdu a s jakou cílovou skupinou stojí za to. Jasně. A další věc, která myslím vás bude napadat, je jak odpovídat na ty otázky. A jak dlouho? Asi se to trochu může různit názory na to. Já budu vždycky říkat, že krátce. Já jsem zastánce toho, že hlavní myšlenku lze vyjádřit jedné větě a vždycky stojí za to uvést nějaký kontext. Jo? Na otázku, která je třeba velmi detailně zacílená, je velmi praktické a rozumné malinko couvnout, uvést v jakém jsme kontextu. Může se stát, že člověk zrovna teď zapnul televizi a neví, o čem mluvíme, tak lehce couvnu, uvedu drobný kontext, ale pak co nejstručně odpovím na tu otázku, která byla položena. Sami si vzpomeňte, že kdykoliv se někdo rozpovídá, tak to vlastně ztrácíte zájem postupně. Většinou je to tak. Pokud se chceme něco opravdu dozvědět a sledujeme rozhovor, protože se chceme něco dozvědět, tak jak se někdo rozpovídá, tak to poznáme. Na druhou stranu, když máte pocit, že mluvíte dlouho, tak neříkejte, že mluvíte dlouho, ale přestaňte mluvit. To je úplně další rada. Nejednou se mi stalo, že někdo odpovídal a pak řekl, já jsem už asi moc dlouhej, že jo? No to není třeba říkat opravdu. Stačí prostě přestat mluvit. Dovést celý myšlení ke konci. Ale já si myslím, že tohle je zásadní. Snažit se mluvit co nejstručněji. Spousta lidí, s kterými pracuju já, jsou skuteční odborníci na svá témata. A vy jim dáte nějakou otázku a oni začnou ze široka a oni začnou vysvětlovat veškeré detaily. Takže když jsme potom v takovémhle kontextu, někdo nám dává otázky, je velmi důležité, aby jsme zodpovídali co nejstručněji, co nejkonkrétněji. A posluchače zřejmě nebudou zajímat všechny ty detaily o tom, jak jsme konstruovali tu aplikaci, co děláme. Že? Takže je důležité nechtít dát veškeré ty své vědomosti a informace, protože my jsme zahltili toho posluchače a on by se nakonec ztratil. To říkáš bezvadně. Říkáš to bezvadně. Moderátor vás v takové chvíli může a podle mě by měl přerušit. Aha. A ve chvíli, kdy vás moderátor přeruší, trošku vám skočí do řeči nebo vás začne nějak korigovat, je celkem přirozené, že máte pocit, že děláte něco špatně a bude vám to vadit. Nemusí. Moderátor je tam od toho, aby vám pomohl s tím vyjádřením. Takže ve chvíli, kdy vás přerušuje nebo kdy vám klade doplňující otázky, tak vám pomáhá. Buďte rádi. To je prostě bezvadné. Ve chvíli, kdy se začnete topit v detailech, za chvilku si dokonce sami začnete uvědomovat, že pro ty vaše diváky jsou to moc velké detaily, tak moderátor by vám měl pomoci. Narazíte i na moderátora, který to neudělá, je to škoda, ale je to vlastně především úloha toho moderátora. Dobře. Hlas. Když jsme v rádiu, tak hlas je naším jediným nástrojem. A občas pracujeme, nebo občas náš hlas je trošičku monotónní. A v rádiu, když jsme monotónní, tak to příliš nefunguje, protože posluchači i hned ztrácí zájem. Máš nějaké doporučení, jak pracovat s hlasem?
Mám i technická doporučení, jak pracovat s hlasem, ale domnívám se, že pro člověka, který jde do rozhlasu občasně, nebo jde tam jednou, dvakrát prezentovat svůj skvělý nápad, nejsou to nejdůležitější. Mnohem důležitější pro něj je to, aby tam šel s tím nadšením a s tím cílem. Ono to udělá za vás, samo to udělá to, že váš hlas bude víc modulovat, bude trochu vyšší a to je to, co je potřeba k tomu, aby ucho lépe zareagovalo. Takže pokud je tam to, ten základ, to nadšení, tak tělo bude fungovat za vás. Můžete se rozmluvit, ale není to opravdu to nejdůležitější. Můžete se rozmluvit, třeba moje nejoblíbenější rozmluvadlo je ne ta teta za tou tetou byla teta tetě tetou, až ta teta za tou tetou byla teta tetě tetou. Wow, to si budeme zapasovat. Mám jich spoustu, mám jich spoustu, ale není to to nejdůležitější. Když budete pít, zavažovat si krk a budete mluvit s nadšením, tak ten hlas bude za vás hotový, připravený. Čeho bychom se naprosto měli vyvarovat, když je s náma dělá rozhovor? To je to druhá věc, kterou jsem si trochu připravil. Výborně. Takže ano, mám. Nesčetněkrát už jsem v rozhovoru zažil to, ať už jako scénář, nebo jako moderátor, nebo kdokoliv, že ten respondent řekne, to se možná nehodí pro vaše publiku, nebo nebudu zabíhat do detailů, vaši čtenáři by to stejně třeba nepochopili. To je ostuda, to nemůže, jo, nepodceňujeme publikum, a nebo jim to vysvětleme, ale možná ani ne, tak prostě to nezmiňujeme, takovou věc. Už jsme to říkali, jsme moderátorovi a prostřednictvím něj cílové skupině říkat to, co zajímá je. Zkusme to. Tak, mluvili jsme o teda velmi důležité věci, experti chtějí vysvětlovat všechno. Dělal jsem spoustu rozhovorů pro dětský pořad, pro děti předškolního věku a dělal jsem rozhovory s experty, kterým bylo obrovsky těžké vysvětlit, že nemůžou používat tahle slova a oni se všichni ošívají. Vy se taky jako respondent budete ošívat, protože vy to chcete vysvětlit všechno. Vy o tom hodně víte, ale no tak prostě kamera nebo mikrofon je velmi málo propustná membrána, jenom velmi málo propustný filtr, takže nemusíte říkat všechno. Řekněte to hlavní. Jo, třeba já chci říct, a to je to hlavní, že kdykoliv někdo pozve vás, tak vy jste tam ten nejdůležitější. Vy se můžete rozhodnout, jestli na něco neodpovíte nebo odpovíte. Vás nemůže zaskočit otázka, na níž neznáte odpověď, protože vy prostě neznáte. Ten moderátor se bude ptát na to, co je tady ve vás. Nemusíte někde vymýšlet něco, co je mimo vás. Prostě šáhnete dovnitř a máte to tam. Když to tam nemáte, no tak v pořádku, tak to tam nemáte. Jste prostě hlavní věc do toho rozhodu. Tak a ještě teda nějaké výrazné jako chyby nebo něco, co bych opravdu nedoporučoval. Nechat strhnout pozornost, vizuální pozornost, něco, co tam nepatří do toho rozhovoru. Jo, to tam prostě tečka nebo čára na čele, nebo fialový nehet, všichni se budou dívat na fialový nehet a přestanou vás poslouchat. Ale to platí úplně stejně, říkáme to též i při prezentacích, že když děláme prostě školní k prezentaci, tak strhávali něco pozornost, přestávají pozornost posluchači dělat tomu, co říkáte. Tak a zajímavá věc taky, když děláte rozhovor jako respondent, tak vy nemusíte říkat podle mého názoru, nemusíte říkat já si myslím, protože to vyplývá z toho, že to říkáte. Všechno, co říkáte v nějakém rozhovoru, je váš postoj a váš názor. Takže pokud to dokážete, tak se můžete vyvarovat sousloví jako podle mě, nebo za mě, nebo dle mého skromného názoru, nebo já si myslím, že to už je jasný. To je dáno tím, že se ten rozhovor dělá. No a poslední rada, kterou bych takhle udělil, je, abyste se neopili, než ten rozhovor budete dělat, protože... To by mě ani nenapadlo, prosím tě. No, tak jsou
je spoustu lidí, kterým se to třeba před takovým ranním vysíláním snadno může stát, anebo když už jste úplný, nezvedejte telefon. Známe spoustu případů, kdy kolují po internetu videa nebo nahrávky toho, jak někdo telefonoval do nějakého média a byl opilý. No a to se prostě nezbaví to už nikdy. Já si dovedu představit, že některý lidi, kteří trpí trémou, by se napili, aby se trošku rozklidnili, ale no tak, když, to rozhodně nedoporučujeme. Když jste v hospodě, budete znít a volá vám někdo jako novinář nějakého média, tak vyřešte to zítra, doporučuju. Jakmile se vás zeptá do živého vysílání, je to špatný. Ano, jasně, dobře. Pamatujte si to. OK, tak jo. A Martina, to bylo strašně zajímavý. Já ti moc děkuju. Já sama jsem se toho mnoho naučila. No a pokud budete mít vy nějaké specifické komentáře nebo nějaké otázky, co se týče vaší přípravy na mediální vystoupení, dejte nám vědět. Napište mi nebo napište Martinovi a my se vám budeme snažit vypomoci. A pokud máte své vlastní zkušenosti, co se vám už stalo, dejte nám vědět, napište komentář. No a já vám moc děkuji za vaši, jak se to řekne, takže si zapomínám češtinu. Asi pozornost. Pozornost, přesně tak. Já vám strašně děkuji za vaši pozornost. Mějte se. Nashledanou.